Ahoj, já jsem Tomáš. Čau, já jsem Adam. Ahoj, já jsem taky Adam. A Michal se na nás vykašlal. Tak, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, dvacet, už jdu. Jde. Tak, pač. Deset, dvacet. Zelenka. Což je matovka. Není v tom konča kup? 10-20 Pavel. My se s váma loučíme. Nazdar.